Před chvílí mi zavolal můj soused, jestli bych nevyvenčila jeho syna. Nevyvenčila. Nepohlídala jeho syna na pár hodin. A že si chce zajít jenom na procházku s někým. A já jsem zrovna byla na cestě do parku. Tak jsme se domluvili, že si dáme ještě vědět. A mi tak zavolal zpátky, že Saša je ready jít s náma ven. Připravený s náma ven. A já jsem si z intuice navnímala, kolik se mám říct peněz. A je to hodně a byla jsem překvapena. Jenomže teďka vlastně ve mně probíhal takový dialog. Já jsem včera ve 2 ráno ještě volala Samuelovi, jestli bychom se mohli přestat prostě kontaktovat, že naše konverzace nás prostě akorát vyčerpávají. Vůbec nás nenabíjejí a jenom nás stresují a že na to prostě nejsme stavěni. A pak jsem šla do mého bytí se zeptat, proč to tak je. A ona mi vlastně řekla, že jsem nikdy pořádně neskusila se Samuelem být tím, kým jsem. Tou nádherou ve mně. Že jsem se, já vlastně nevím proč. A jestli chci být prostě tou nádherou, která ve mně je, tak s ní prostě musím ven. A vlastně mi to řekl, že kdybych s ní šla ven, takže jsme jako fakt šťastní s tím samým, že není co řešit. A já si prostě nechám ukázat, jestli to je vymyšlený nebo ne. A když jsem mu tohle sdělila, tak vlastně jsem vnímala, že on mi říkal, hele, já mám 2 minutky, než musím jako jít. Takže ten hovor byl velmi krátký. A já jsem si uvědomila, že vlastně on to tolik jako neprožívá, protože on je v tom plynutí. On prostě dělá věci tak, jak jako cítí, co je ten další krok na cestě a prostě nezdržuje se. Ráno v koupelně, když jsem si čistila zuby a koukala jsem se do zrcadla, tak jsem zase viděla, jak prostě do mě proudí jako jiný energie. Jo, ty vymyšlený zase jako energie, protože jsem viděla v těch očích smrt. A tak jsem si pro sebe řekla, že ale já jsem ta energie boží, která ze mě neustále se rodí, kterou nade vše miluji, která ze mě se rodí bez zásluhy, bez úsilí, neustále, teď a tady. Do ní se úplně ponořuji. A co je ten další cíl boží, který ze mě se teď a tady rodí? A normálně ty oči, do těch očí přišlo zase jako jiskra. Co je ten další cíl boží, který se ze mě rodí? A když mi Tal zavolal, tak jsem si říkala, ale my máme být prostě jako venku. A cítila jsem se vlastně ohledně toho hlídání toho chlapečka komfortně, tak jsem zvědavá, jestli mi odsouhlasí ty peníze. A jak si to venku s chlapečkem užijem. A prostě úplně jsem v odevzdání toho, jak je to mezi mnou a Samuelem. Co je ten další cíl boží, co se týče mě a Samuela. A vy se zatím mějte krásně. Užívejte se.
Tak dneska rozšiřujeme služby. A co se vlastně stalo skutečností, jeden z mých snů, abych mohla kombinovat babysitting s dogsittingem. Takže máme teďka Sašu na 2 hodiny a je spokojený s pejskama. Frýdelka taky vypadá, že je spokojená. Já jsem si řekla o peníze, které mi přišly z intuice, že si mám říct. A bez mrknutí oka jsem je dostala. A pořád tam je otázka. Věci se tak trochu zrychlují. Já jsem trochu umázla úplný začátek videa z dnešního dne, z pondělí, protože tam tvrdím, že je sobota. Ale to bude asi tím, že jak je volno, tak to mám úplně posunutý. Ale stejně, i když vlastně teďka daleko víc pracuji, tak spíš než pracující člověk se cítím, já ani vlastně nevím jak, pořád na prázdninách, vlastně od covidu, pořád na prázdninách. Dnešní den je takový obyčejný a zároveň obyčejně krásný, tak jak to v bytí bývá. Ráno jsem teda, jak jsem říkala, jsme šli do parku a po cestě do parku jsem dostala zprávu nebo telefonát, jestli nebudu hlídat dítě od souseda, takže jsme šli teda do toho parku. A bylo to moc hezký a vlastně mě i moc potěšilo, že vlastně si s pánem, že si s tím tatínkem tak jako v srdci sednem. Já tam prostě cítím úplnou důvěru a klid z obou stran a vděčnost. Vděčnost, že jako z jeho strany cítím vděčnost, že on mi může Sašu svěřit. A já cítím vděčnost vlastně, že on cítí ze mě to pěkné, to, co jsem já, že mu to vyhovuje a dokonce mu to funguje a to ze dne na den. My, když jsme se potkali, tak on mi nepodal pravou ruku, protože jí měl úplně, angličtině se říká limp, prostě mrtvou, že si ji zlomil a že mu nefunguje. A já mu říkala, ano, rehabilituju i lidi, ale pracuji s tou vnitřní energií a prostě necháte být mysl na pokoji a spolehnete se na vnitřní energii, že ona to umí. A ten tatínek dneska při loučení, když kolem oběda jsme se loučili a oni jeli s tím malým chlapečkem a s nějakými přáteli někam na hokej, měli nějakou zkusku ohledně vlastně tréninku hokeje pro toho malého chlapečka, proč vlastně se takhle jako na chvíli stěhují sem, aby tady mohl trénovat hokej. Tak on mi podal tu pravou ruku, kterou mi včera nepodal a říkal mi, představ si, Veroniko, že moje ruka je na tom daleko líp. Já si vždycky vzpomenu na ty tvoje psy a ten vnitřní klid, o kterém mluvíš. A ruka funguje. A je naprosto nádherný vidět, že někomu něco řeknu a ono to najde to správné místo. A prostě funguje to. A šárce, já tak ze srdce děkuju za tu
nádhernou báseň a za tu úžasnou podporu, jak ty energie prostě cítí, jak je to krásný se takhle setkávat v tomhle nádherném. A je to pro mě velká podpora i teď, kdy jsem ti sama Olovi řekla, prostě už mě nepíš, nekontaktuj mě. Takže chodí různý vymyšlený nesmysly. A já jsem si řekla, ale já se chci už trvale opravdu cítit jako ta nekonečná trvalá energie Boží, která je ve mně. Když jsem si tohle to zadala, tak jsem se nezačala cítit nějak speciálně. Prostě ten pocit je pořád stejný. Ale co mě obrovsky pomáhá také vedle té podpory Šárky, je i moje video, teďka to poslední, kde říkám, jak jsem si otiskla úplně, že jsem nezaslouženě, bez zásluhy, bez úsilí, to nekonečné bytí, ta energie Boží, která bez zásluhy, bez úsilí, sama neustále ze mě proudí a nikdy se neunaví. A já vlastně jsem si to znovu teďka připomněla, když mi chodí takové různé jako emoce, že jo, z toho, že vlastně jako, no, to je jedno, prostě, že jsem sama by řekla, ať už je už dost. Protože to samé jsem udělala před rokem, já jsem se ho úplně totálně zablokovala, kromě jako opravdu telefonního čísla, na které on mi pak zavolal, já jsem si ho vlastně zase zablokovala a nezměnilo se vůbec nic. No, dobře, přestanu o tom mluvit. A tak mě moc uklidňuje to, co se děje. Třeba tenhle ten pro mě taková drobná radost, drobný zázrak na cestě, babysitting, s těma fajn penězma. A s tím, že u toho může mít i psy a ten pán je prostě ještě nadšený. A ještě jsem mu řekla, že si pronajímám tady já jenom cítím, že někdo tady šouká. Tak doufám, že to jsou jenom šouky a ne pobani. Zastavím já, abych zvládla situaci. Je úplně krásný taky vidět, že máme úplně volnou cestu do kamenného přívozu, už je na večer. Lidi se vracejí z Velikonoc, ale vypadá to, že se vracejí spíš druhou stranou než touhle stou. Tady je zatím úplně volno a to je super. Takže podpora pro mě na cestě bytí a na to, jako že chci poznávat, kdo jsem ve mně, v té hloubce, co ze mě vychází. Prostě je to úplně nádherný s tím klučinou a s tím jeho tatínkem a s tou rukou, která mu začíná fungovat. Nebo opravdu mi včera mi nepodal a dneska mě stisknul. Já si na tohleto boží nádheru prostě musím zvykat. Že to je vlastně úplně normální, že ty takhle věci prostě se krásně dějí. A jaká je to podpora i pro mě, že prostě jítí do vnitřního klidu a já teďka opravdu se ponořuji jenom do toho, co ze mě vychází. Jenom jako pozoruji, co bez zásluhy, bez úsilí ze mě neustále vychází. Já nemusím nic. Já nemusím vůbec nic. A ten pocit té finanční hojnosti. A taky pocit, že ta moje boží energie od mého stvořitele, že o mě nádherně pečuje, protože jsem si dneska navnímala opravdu, kolik si mám říct a byla to naprosto v pořádku.
šťastná. Byla to obrovská úleva, že vlastně za krásný peníze já dělám úplně nádhernou věc, která mě nestojí žádný úsilí. A pak jsme se domluvili s tím tatínkem, že ve středu půjdeme, že ve středu udělám snídani, a vložila se do toho jeho kamarádka, a že mám uvařit prostě oběd a večeři. A i když je hodná, tak já cítím, že ona tam je hodně jako na sílu. A že akorát já se s tím tatínkem do toho nemám nechat vlastně od někoho ještě jako kecat. A ono to asi nakonec stejně dopadne, já jsem si prostě naciťovala, že nejlepší bude ta snídaně. Protože potom už ten oběd a večeři nestínu, a co se týče večeře, tak uvařit nemůžu, protože budu ve Filharmonii. A tak ještě uvidím, třeba přijdu na snídaně a uvařím snídaně a zároveň vlastně uvařím i něco, co bude jednoduchý a bude to k obědu i k večeři.
hezky. Končím. Mějte se.